Podpořte mou tvorbu nákupem mého merče. Kvalitní nůž i ponožky přece potřebuje každý jako hovař. Ahoj, zdravíčky načené hovaře a hobařky. Vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Máme leden a konečně tento měsíc vypadá jako leden a ne jako březen. Nasněžilo nám krásná pokrývka bílá úplně všude. Doufám, že i u vás. Je to zkrátka strašně pěkný, a určitě věřím, že i vy jste vyrazili na nějakou tu zimní radovánku, buď bobovačku, sáňkovačku, anebo se jen tak projít do lesa. No a když už do toho lesa půjdete, tak určitě koukejte po těch krásných břízách, které máte všude kolem sebe, protože možná se vám poštěstí a najdete nějakou tu čagu. Čaga je nejznámější medicinální houba, je to nejsilnější antioxidant na naší zemi. A já vám v následujících minutách řeknu, proč ji sbírat, jak je poznat, jak ji užívat a zkrátka všechno, co byste O této houbičce měli vědět a znát. Tak jdeme na to. Tak, já jsem tady u své vřízy. Našla jsem ji. Zdá se, že je to hračka, ale vyvedu z vás z omilu. Najít čagu není zas tak snadné. Tento kousek už tady na mě nějakou dobu čeká a já jsem ráda, že jsem se dočkala toho, že si můžu kousek čagy vzít sebou domů. Čaga uvádí se, že roste tak na jedné z tisíce bříz, takže najít ji není úplně nejsnažší. Na druhou stranu, pokud vytrváte, tak určitě se vám dříve nebo později zadaří. No a abyste mohli čagu najít, tak musíte vědět, jak tato houba vypadá. Počem se vlastně na těch břízách koukat? Tak jak vidíte, tato houba Vypadá jako nádor. A ten nádor má takový spálený povrch, který připomíná černé uhlí. Můžete najít spoustu nádorů, ale jakmile to nebude takhle černé, tak to bude obyčejný dřevěný nádor, nikoli v čaga. No, pokud si nejste jistí, jestli jste našli nádor a nebo čagu, nejlepším řešením je zkrátka do té e, boule říznout. Vzít si nějakou sekirkou nebo silnější nožík a říznout. Pokud se vám podaří kousek vyloupnout a bude to uvnitř takové narezlé, tak bude to pravděpodobně čaga. Pokud se vám nepodaří tím nožem vůbec nic odřezat, tak jste pravděpodobně našli pouze dřevěný nádor. Čaga obsahuje veliké procento léčivých látek, ale to nejpodstatnější v čaze je kyselina betulinová. Kyselina betulinová je obsažná v bříze a právě čaga tuto kyselinu z břízy vysává. Díky této kyselině je i samotná bříza léčivá. Věřte, že vám velice dobře pomůže při různých infekčních onemocněních. Velmi rychle taky nastartuje imunitní systém. Tělo se pak dokáže velice dobře poprat s různými viry i bakteriemi. Velmi dobře zabírá na střevní potíže chrání a vlastně vyživuje střevní sliznici. Takže je užitečná vlastně při léčbě různých vředů nebo třeba gastritidě. Suma sumárum, teda čaga je užívána jako podpůrná léčba při rakovině, zánětech žaludku a střev. A také je velice dobrá při nejrůznějších infekcích. No ale pokud jste fit jako rybička, tak vám čaga alespoň perfektně pročistí střeva. Já si teda tady kousek dostanu snad ven. Určitě si vemu na pomoc sekirku, protože zrovna tady v tom případě je čaga pěkně vrostlá do toho kmene a úplně moc ještě nevyčnívá ven, takže sekirka bude potřeba. hobuče, jste už našli a není vás už trápí jen otázka, jak ji vlastně zpracovat. Není to nic těžkého. Čagu, kterou jste si přinesli z přírody, je potřeba nejdříve nasušit. Uh, sušíme v sušičce m, nalámanou na menší kousky, ideálně 8 až 10 hodin a pozor, pohlídejte si teplotu, neměla by přesáhnout 40 stupňů Celsia. potom se z, vlastně z té houby ztrácejí ty cené látky. Ještě vlastně nastává taková otázka, jestli tu houbu před tím sušením očistit od toho spáleného povrchu. Já to například dělám, protože mám pocit, že houbu tak nějak očistím. Uh, houba rostla na stromě několik let a vy nevíte, co všechno se v tom povrchu usadilo, co tam je za nečistoty, kolik prachu tam je. A pochybuji, že to budete nějak kartáčkem vymývat. Takže já si vždycky spálený povrch odstraním, ale vím, že třeba si běžani, to vlastně konzumují i s tím. Takže je to na vás, jestli jste takový fajnovky jako já, anebo jestli vám to jedno. Po usušení čagu dáte do nějaké vzduchotěsné nádoby. Já si ještě část čagy vždycky namelu na jemný prášek. Nejlépe to jde ve výkonném mixéru a v nějakém mlínku. Můžete to potom ještě dodělat ručně v nějakém hmoždíři. Tak, teď máte vlastně čagu na kousky a čagu v prášku. Co s tím dál? Tak úplně nejzákladnější zpracování této houby je, že si čagu uvaříte a vznikne vám houbový čaga čaj. Ten čaj je velice snadný na přípravu, stačí si vlastně vzít jednu až dvě lžičky toho prášku nebo pár kousků té čagy usušené a vařit to um, buď ve 300 až třeba půl litru uh, čisté vody. Vaříme pomalu 10 až 15 minut a potom necháváme ještě 10 minut uh, nějak vylouhovat. Buď to může být pod pokličkou, pokud to je, chcete mít a nápoj teplý, anebo uh, můžete mít vlastně ten čaj už vychladlý. Záleží na tom, jak s čajem chcete dále nakládat. Můžete ho vypít takto oslazený, čistý, můžete přidat třeba ještě citron. Je to docela dobrý nápoj, ale s čagou nebo s tím čajem můžete pracovat i dál. Já vám teď prozradím ty svoje oblíbené recepty, které jsou zase velmi snadné a vlastně povýší ten nápoj, čaga nápoj zase na další úroveň. A možná se to nevěděli, ale čaga se hodí do veškerých vašich oblíbených nápojů. Takže ten houbový čaj můžete smíchat s kakem, s kávou, můžete si ho dát do různých smutí, nebo dokonce třeba udělat i čaga zmrzlinu, nebo třeba čaga tiramisu. Já vlastně úplně nejčastěji přidávám, pokud teda nevypiju čistý houbový čaj a chci si trošku dopřát, tak to smíchám s domácím kakem, Kdy si vlastně udělám ten základ, houbový čaj, a mezi tím si vlastně svařím vysokoprocentní smetanu se s a to potom smíchám a vznikne mi opravdu lahodný, lahodný kakao, který tam má to, tu čaga složku a je to fakt němká, nikdo to nepozná, dokonce mi to vypijou i děti. Dalším možným způsobem, a to například, když je léto, tak si můžete udělat takový ledový čaga čaj zase uvaříte, necháte vychladnout, pak to strčíte třeba na hodinku na dvě doladničky a potom čaga, můžete čaj osladit, třeba medem nebo s cukrem, přidat nějakou tu mátu, kostky ledu, citron, ideálně pak ještě nějaké ovoce. A máte opravdu osvěžující ledový čaj, který si vychutnáte u bazénu, nebo jen tak na terase. No a ještě bych vám chtěla prozradit ten recept na čaga tiramisu, protože ten je u nás velice oblíbený. A dokonce, když o tom nikdo neví, tak ani nikdo nepozná, že vlastně v tiramisu čaga je. Pokud tiramisu děláte, tak víte, že se musíte piškoty namočit do nějaké té tekutiny. Většinou je to káva s amaretem, ale já právě namáčím piškoty do toho čaga čaje. A potom si už jenom klasicky vyšleháme šlehačku uh, s mascarpone, no a vrstvím na závěr posypu kakaem a skutečně je to lahůdka. Tak, dostáváme se k tomu, že vlastně existují i čaga kapsle a různé čaga extrakty. Uh, určitě už vás napadlo, že si ten prášek nakapslujete a potom budete jednoduše čagu polikat. Uh, Bohužel vás musím zklamat, ale tento způsob vám nebude fungovat. Nebo takhle. Fungovat vám bude, ale ty kapsle prostě ve vašem těle nebudou fungovat tak, jak chcete. Čaga obsahuje, a nejen čaga, obsahuje takzvaný chytin, což je taková. Takový enzym, který vlastně nedokáže naše tělo zpracovat. Tato chytinová schránka zkrátka způsobí, že houba projde naším tělem úplně bez jakéhokoliv účinku. Což se nám asi úplně líbit nebude, když čagu pijeme právě s tím, aby nám třeba posílila imunitu anebo pomohla od různých zdravotních problémů. Takže tady bych hlasovala pro to, abyste případě čaga, kapslí a extraktů prostě sáhli do peněženky a koupili si u nějaké kvalitní firmy tyto produkty. Tak jo, jako každá pohádka i ta dnešní čagová končí. Já doufám, že jste si to užili, že jsem vás inspirovala na to, abyste se na tuto léčivku také vydali a budu vám přát, abyste se vám se vám také zadařilo a čaku jste našli. Dnes už se s váma rozloučím, mrznou mi už prsty. Podpoříte mě například odběrem kanálu, jestli chcete, nebo nějakým pěkným komentářem. No a já se dnes rozloučím, mějte se moc hezky a zase někdy z lesa. Ahoj!